Někdo nám ukradl stany. Do prdele. Do prdele, někdo nám... Radku, snad nemáš nějaký blbý nápad tím volejem a tou loučí tady. Prostě zase na druhou stranu byly to jenom blbý stany. Do prdele, Radku. Cítil jsi někdy smrad spáleného masa? To tě tak zruší, že to musí dělat furt. Už že nám tady z těch stanů nechali ty věci. To s čem jsem přijel. Peťo? Nebo si jaký rituál, no, beru si louče a loučím se tady. Peťo? Peťo? A ty? Mami? Jano? Šmíruj. To je Martin? Zase hájí do boku. Doufám, že projedeme zadarmo. Kdyby ne, tak jsme neviditelní. Ale pro jistotu jsem udělal jednu věc. A ta jedna věc je, zadělal jsem SPZ. Teď nás už nepozná žádný fagala. Ale to jí docela dobře vypadá, ne? Jo, to je hezký, no. Děkuju. Vůbec nevím, jakou mám bez PZ. Bez PZ? To zapomněl. Fagala baby.